Nazdar, my vás vítáme u tohohle nového videa. V tomhle videu si postavíme trail. Čau. A můžeme jít stavět. Nám popiš, co děláš právě teď. Já právě... A musíš to zametat od vrchu, pojď od vrchu. Takže já jsem právě vyčistil tady ten kousek s tím, že stačí dočistit tohle a tady pak budou takový menší schody, kdy tady bude takové na kola a tady budou schody a budeme takhle moc hezky jít po těch schodech s tím kolem. OK. A to je všechno pro ten. A zatím tady máme ještě jeden skok, který nejde takhle z vrchu vidět skoro vůbec. Jo. A když se podíváte takhle z boku, to je docela dobré. Taky barál. Takhle se rozjedete z vrchu, jumpnete, to mám hezky uhazený a bum, dopad tady. A tahle větev půjde pryč. Takhle to bude pokračovat až tam dolů ten trail. Ukážu vám jak ten trail bude pokračovat. Já jsem zakopl. Tady byl bunkr, který jsme tady stavěli, ale ten se zničil, protože jsme tady několik měsíců nebyli, třeba půl roku snad od minulého léta. Takže tak a tady takhle bude pokračovat ten trail, tam bude klopenka, jak hrabe Jožka cca. Tady budou nějaký skoky, tady bude třeba 1-2 skoky nebo jeden velikánský, že? Josef, tady takhle bude velikánský skok, ne někde. Takže tady jak jsem já, tady takhle a tam bude další klopenka, která nás zavede tam do zatáčky a tam za zatáčkou bude třeba ještě jeden skok. Že tady bude skok a bude klopenka, která nás zavede tam a bude to víc někam tam dozadu, kam se můžeme jít ještě klidně kouknout. To vede tam za roh a tam bude třeba ještě jeden skok maximálně, jo, tady takhle, jak jsou ty tlustý stromy. A třeba ještě jeden tady uděláme nějaký prostor, třeba ještě jeden takhle sem. A takhle to vypadá ze spodu, docela dlouhý a nechce se nám to vyšlapávat, takže to budeme tak chillovat u toho. A budeme tady mít teda i ten bunkr někde možná časem, ale ještě nevíme kde, jestli na tom starém místě, anebo postavíme úplně nový. Co na to říkáš, Jožísku? Výborný. Hoši, the moment of the banana. Yes, the moments of the banana. Ukázat, co jsem tady udělal, když on si šel pro ten croissant a pití, jo. Kuji, jo. Tohle jsem tady ještě trošku podělal, ale čum to teďka na ten skok, jo. Teď je úplně velký. Jsem úplně zvětšil celý a je to dobrý. Máme novou cestu, protože tam jsme si nevšimli otvoru, takže děláme novou cestu, že tady je ten skok, ať to nemusíme tlačit do tohohle prudkého kopce, počkejte, já vám zaberu. Takhle prudký kopec, tak to tlačíme jakoby takhle, že takhle rovně, jakoby. V podstatě jdeme takhle rovně. Takže Jožka to tady teď to hrabe. Přijel za náma kamarád Šulínek. Má hezký tady kaňoura, má hezkýho kaňoura, vole. No, Jožka tady zase kašle, má bacily zase. Ajve. Já nemám. No, pokročili jsme z klopenkou, která se trošku zvětšila zase. A nejde ty skákat. A dočistili jsme ty listy. Tady jsme si to už uklidili. Skok se zůstal. Teď jsem tady stal, takže to je trošku neuhlazené, ale takhle už jsme to tady ohrabali. Tady jsme teď bereme hlínu trošku. A takhle to nádherně až tady na tady tohle. Tady je hromada toho listí. Tady máme skoro hotovou cestičku, ještě ho trošku budeme hrábkat. A já jsem tady ořezal větvičky, malinký. A
aby se tady dalo hezky procházet. Tady jsem trošku větviček nechal, ať to nejde až tolik vidět sem. A tady se potom udělá ještě ten zbytek toho listíčka. A bude tady takhle míň prudký ten východ a vchod, asi ne, když východ. A když půjdeme pěšky, tak asi půjdeme radši turno, protože jako reálně tady tohle můžeme se tady zabít ještě. Tady, tak tady Jožka hrabe, se divím vůbec. Takže tady Jožka hrabe. Tady tohle se ještě bude muset potom oddělat časem, a to až časem. A tady bude klopenka velká. A tady bude takhle klopenka a já mezi tím dělal ty větvičky a řval jsem po Jožkovi. A tam budeme mít bunkr, tam v těch místech. Takhle. Tady bude bunkr náš, takže tak. Tady takhle bude další sjezd, takhle a tady bude to navazovat, tady bude malinký skok a tady bude gigant, který bude navazovat tady z tohohle trailu. Jo, Jožka tady má prdélku, no, oni ten takhle se ohýbá furt, to nechápu proč. No a tak asi. Jen tak jsem si to tipl. No a to je všechno lidi.